Zdravím všechny a vítám vás u tohoto videa. Dneska se společně podíváme na tank Eber 90 a taky spolu bych chtěl jakoby celkově nějak jako říct můj názor na kolový tanky, kde vlastně už tady ho mám vlastně jakoby na vedlejším už tady expim v podstatě úplně jakoby stejně o rok později, než jsem to dělal na mainu, kde vlastně ono někdy potom v této době, nebo v této době tak za měsíc zhruba vycházelo video vlastně s prvním s tím desítkovým Ebrem. Tak bych rád řekl v podstatě po tom roce, jak se to prostě má s Ebrama a tak dále, a tak bych vám chtěl ukázat, jak by se podle mě měl ten Ebr hrát. Ano, je to Prochorovka, budou, říkám, dvě bitvy, bude Prochorovka a Malinovka, ano, jsou to open mapy, ale to prostě pro Lighta potřebujete. A jak psal kamarád, to je zákonitost mít takovýhle dobrý hry, který uvidíte, tak je zákonitost na těch mapách mít. A takže tak. První ještě čím bych začal, tak je vlastně to, proč vlastně, už jsem to říkal v jednom videu, ale řeknu to ještě radši jednou a na streamech, tak proč jedu vlastně na vedlejším účtě, prostě vůbec proč se jako o ně starám. Je to z toho důvodu, že vlastně úplně počáteční plán byl takovej, že si vyjezdím Ebra, desítkovýho, já to jen trošku tady si stiším, desítkový Ebra, pak si vyjezdím 277, po případě CSko, jak bych stihl, a půjdu do nějakého klanu, do kampaně, nebo si vězit v kampani nějaký tank. Nicméně ještě k té hře, jako první dát nějaký počáteční spot a potom hrát do té doby, dokud se prostě nevyřeší to, že vám nebude překážet light ve hře. To je základ, který musíte udělat, pak jste králové. To je klíč k tomu v podstatě celému videu, ale tady to budete krásně vidět. Tady se teda snažím, jak se přestřelat s tím Ebrem a tak dále. Nicméně takhle to bude probíhat dál, takže tady se můžete dívat, zatím vám povím teda ohledně toho, ohledně té kampaně, pokud vás to samozřejmě zajímá. Tak jsem teda, můj počáteční plán byl takový, že prostě mu ten účet pro nějaký dobrý doklad, vězdím se čífa a tak dále. Což jakoby není špatný plán, ale za prvý, já bych nestihnul si vyjezdit všechny třeba dva nebo tři tanky, protože potřebuji aspoň dva nebo tři tanky, protože ono potom se ten tank lokne a nemůžu ho brát prostě do klanových her, protože ono na těch globálních mapách se to potom jakoby na nějakou dobu se ty tanky uzamknou, asi na dva dny nebo na kdy to je, na kolik to je, a nemůže s tím právě že hrát. Takže to je teda první věc. Takže v podstatě s tím účtem bohužel to nevychází. Mám v plánu to udělat třeba až budou prázdniny, tak tam by měla být další kampaň, vlastně ta druhá, 14denní, tam by měla být 10denní, někdy na přelomu ledna února by měla být. Tak tam už plánuju, že pokud, že bych si vyjezdil Chieftaina i tam, na tom účtě. Nicméně, jak to teda bude? No, bude to teda tak, že pravděpodobně, nevím, jestli to ještě tak dopadne, ale teď se mluvám s jedním týpkem. Je z klanu Omgod, což je vlastně asi nejlepší klan, nebo jeden z nejlepších klanů v Česku na jako výjíždění tanků, takže tam pravděpodobně asi půjdu, psal jsem si o toto a říkal, že mám přijít na TeamSpeak, tam se nějak domluvím a tak dále, takže si myslím, že jako tanky a venku a další takové věci nebudou problém, že spíš mi tam jenom bude říkat jako ohledně jakoby jak se bude hrát a ty týmy a takové věci prostě domluvit. Takže pravděpodobně asi na hlavním účtě si teda vězím toho Chiefa, protože, nebo teda jako budu v té kampani hrát, jako jestli si vězím Chiefa, to nevím, ale pravděpodobně bych měl, pokud samozřejmě tomu budu věnovat dost času, nicméně právě, že na tom hlavním účtě mám Ebra, mám 277, mám tam STBčka, mám tam prostě plno dalších těch tanků, který se prostě dají využít, mám tam prostě asi 15-16 desítek, takže z toho se určitě dá vybrat. No a právě teďkon začíná ta další část, která se děje po tom, co skončí, pěkně mi to i vyšlo, co začíná po tom, co vlastně se zbavíte lightů, protože ti lighty jsou na této části. Tady prostě ten Ebr, nevím z jakého důvodu, ani to Ebručko nebylo na této straně, nicméně já jsem viděl, že jsou tady a říkám, teď je právě ten čas, kdy prostě něco dělat. Tým se celku posouvá, tady na tom 100 midu, oni jsou připravený střílet, máme tady Super Kongo, máme tady 60 další tanky, takže teď je právě ten čas, který prostě přichází. Normálně na ferovku to tady prostě pušnout až dozadu. Co se týče té Prochorovky, tak tady ta strana, myslím si, že co máme my, tu bejsku, tak si myslím, že je asi lepší, protože potom právě, že vy můžete si takhle krásně dolů a můžete být tady pod nima. Kdežto tam, kdybyste vyjeli semdle, tak
vás tam prostě vidí odsaď líp, tady jako sice vidí, ale hůř, podle mě lepší, lepší to, jak teď v podstatě, tak jak to je, tak si myslím, že to je nejlepší, že prostě tu baseku mají tady takhle a já tady pod ním budu jezdit. No a teď prostě zkrátka jenom bej tady safe. Tady je sedma nebude moc co dělat, protože by tam totálně přejeli, takže tady už taky nikdo není, tady by byl velký problém, kdyby vás někdo bral, ale ono ten tank moc nepotrefujou. Kdyby tady prostě bylo víc tanků než ta jedna je sedma, tak si to zatím nedovolím. Nicméně risk je zisk. Tudíž za chvilku tady prostě budeme takhle čistě jezdit. Důležitý je pravidlo číslo jedna. Pravidlo číslo jedna je, držte si HPčka co nejvíc to jde. Zbytečně neriskujte a počkejte, až chcípne enemy ever nebo enemy light. To je prostě to, co vy můžete udělat jako nejlepší věc. Protože teď prostě, kdybych neměl full HP, tak jsem prostě dead, kdybych prostě vyfasoval, jo, teď jsem prostě dead, ale zbylo mi 72 HPček, protože jsem zbytečně předtím neriskoval, takže důležité pravidlo, nepřicházíte zbytečně o ty HPčka a zbytečně prostě neriskujte, pokud opravdu, nebo riskujte s full HPčkama nejlíp, to je asi nejlepší, co můžete prostě udělat. Nicméně já koukám, že tady jsou ready, takže samozřejmě tady není problém, já se teda tady ještě jednou vrátím, jakože že se pořádně rozjedu, abych se mezi ní dostal. Aktuálně 5,5 spotting, takže myslím si, že věc je pěkný, 5,2, že tam tanky jsou, takže super a to v celku drží, takže to je pohoda. Nicméně teda nějakým takovým způsobem by se to v podstatě mělo hrát. Prostě píknout, spotnout to a hned tahnout někam dohoven. Jak říkám, tady jste krásně safe, my jsme jednou hráli odřad, tady jsme byli všichni schovaní a tady byli prostě enemáci. Měli půlku tanku už v řiti, ale jenom kvůli tomu, že 907, která metka to vybušovali, dostali totálně přes hub, ale 907 se dostala semdle a tady nás svítila. A my jsme s tím nemohli nic dělat. Jenom kvůli tomu, že byla tady, my jsme nemohli vědět, protože to kryjou. Oni mě nemůžou vědět, protože ty tanky by je rozebrali. A to je přesně to, oni nemůžou nic. A proto si myslím, že ta část je úplně k hovnu. A myslím si, že to dostane tisíckrát lepší, protože tam v podstatě s tím Ebrem můžu být tady, kdežto tady bych musel být v této části, po případě bych jezdil tady, mě budou brát. Myslím si, že fakt asi nejlepší je tohle, ale mělo by to možná trošku vybalancovat. No a nějak takhle to teda dopadá. Nicméně ještě k tím kolovým tankům, jak jsem říkal, můj názor na ně. Co se týče kolových tanků, myslím si, že neměli by v té hře být, ale když už tady jsou, tak pojďme si o tom nějak popovídat. Přišly tady nějaký buffy, myslím, že na, teď si nejsem jistý, jestli na reload, to netuším, myslím si, že asi ne, nicméně, zmenšovali dohled tím ebrům, zmenšovali po celké ty lidi, myslím, že minimálně 9-10 to má zmenšený, plus, já jsem to měl přeplý, plus vlastně oni potom zmenšovali rychlosti, to si myslím, že jezdilo 85, jestli se nepletu, a 95 desítka, teď to jezdí 81, 82, a desítka jezdí 91. Takže to zmenšovali rychlost, což se samozřejmě hodí. Ten dohled taky, že zmenšili, myslím si, že to je v pohodě. Ale jde tu hlavně o to, že sice ano, jsou tu ebři, ale zas na druhou stranu, když si vezmem s tím tankem, aby fakt byla dobrá hra, tak si musíte umět zahrát. A když prostě tam nějaký prostě loupák, který prostě dvakrát přijede přes mid a chcípne, protože prostě někde narazí a nezahraje to prostě dobře, tak to není zas jako takový riziko. Jakoby, ano, nemělo by to v té hře být, myslím si, že to prostě ostatní lighty to potlačuje, což je prostě chyba, je to prostě blbý. A prostě potom, když má pozici nebo to zahraje dobře, tak nemá ten prostě nejmenší šanci něco udělat tak dále. Ale jakoby zas taková hrozba to není, protože většina lidí prostě s tím neumí hrát, jo. Jsou prostě lidi, kteří prostě třikrát si tam přejedou přes mid, prostě chcípnou, ale pak tady jsou prostě lidi, kteří prostě hrajou permanentně hry teďko, jak jsem zahrál já, to je třeba jedna, nevím, třeba každá šestá, sedmá hra je prostě takováhle dobrá u mě, ale u někoho je to třeba každá nebo každá druhá, což prostě strašně moc prostě jakoby ničí tu hru, a když v tom hraje nějaký špatný hráč, je to jedno, ale když je v tom dobrý, tak si dokáže totálně změnit bitvu. A v tom je ten problém, ne že to prostě jsou ebři jako celky tady, ale že když v tom sedí prostě hodně dobrý hráč, tak dokáže totálně vyklepat s tím týmem, ani si prostě neusere, jo. Prostě špatný hráč to dokáže posrat, třeba někde zazmatkuje, něco prostě podělá a končí. Ale problém je v tom, že opravdu, ano, je problém ty kolový tanky a tak dále, ale spíš ten největší problém v tom, když tam sedí opravdu nějaký hodně dobrý hráč. Nicméně, pojďme se teda podívat na výsledky té první bitvy. Ale stále si stojím za tím, že prostě by to v té hře nemělo být, že to prostě potlačuje strašně ty ostatní lighty a je to prostě chyba.
Nicméně, byla to teda jo, prochorovka, nebylo to 8064 spot, protože tam ještě vlastně byly ty nezapočítané spoty, a bylo to 9100, což je fakt pěkný, 10 tanků naspotovaných, a nevím, co je tohle za značítko, nicméně ještě 1430 damage, to tam teda je. Bylo to teda, bohužel nevím z jakého důvodu jsem dostal jenom tak málo zkušeností, v druhé bitvě to teda bude 6400 v základu, plus 5,5 vlastně přidanýma díky premium účtu. První třída to byla. Bylo tam, nevím co to je za to, a potom tam byla hlídka, pak tam bylo ještě něco a něco to je. Nějaký prostě tank ve žlutý bublině a kolem toho nějaký bodáky, už takhle bylo jednou, myslím. Když jsem dělal vlastně na toho Linkse. Takže nějak takhle, nějaký další screeny nemám, jsem blbej. Nevadí. Nicméně nějak takhle to teda dopadlo. Teďkon teda po dlouhé době bude nějaký střih a vrhneme se teda na tu druhou bitvu, takže se uvidíme v té druhé bitvě. No a jsme zpět. Takže další bitva teda nebude na Prochorovce, ale na Malinovce. Tak se na ní pojďme společně podívat. Nicméně, ještě proč to byla v první třída, teď jsem se na ty screeny díval, je to hlavně z toho důvodu, že tam nebyly žádný killy, to je největší průser. A ten největší průser na to, pokud chcete nějaký jemko a tak dále. A potom tam bylo 14 poškození, takže ty damage nebylo tolik. Ta asistovaný poškození, ano, je to jeho hodně, ale mnohem větší váhu má damage a hlavně tam jsou velice důležitý killy. Nicméně, pojďme se ještě v rychlosti podívat na tu bitvu, co se tady právě aktuálně děje a co jsem udělal. Proč jsem to udělal? Je to z toho důvodu, že kdybych se plácal tady, tak naspotím úplný hovno. Mám výhodu toho, že jsem velice rychlej tank, oni Ebra nemají, což je obrovská výhoda. A takže já se snažím dostat do této pozice, kde potom můžu svítit celou tuto část a můžu svítit tady potom ten cross. Proč jsem to stopnul a ukázal to až potom, je to z toho důvodu, že tady spotne ta 49. Tudíž já jsem tady zkoušel co nejrychleji se dostat sem. Měl jsem štěstí, že mě nedal zase tolik. A on nezajíždí, nabíjí dlouho, má houfnici, takže samozřejmě toho využil, aspoň doufám, že má tu houfnici, myslím, že to byla houfnice. Nicméně tady začne fasovat od mýho týmu, já mu tam dám ránu, plus dostal strašně po hubě. Zbylo mu nějakých necelých 200 HP. Takže takhle pěkně do začátku, myslím si, že velice pěkný. Tady je baťák. Upřímně řečeno, ta pozice je výborná, ale ještě to stopnu jednou. Omlouvám se, skipy. A kurva. Stopnu to ještě jednou. Ten problém, který se může nacházet, je to, že oni vám úplně jim hrábne, úplně nesmyslně jim prostě hrábne a prostě borec na vás najede. Rozseká vás na hovna, tým ho rozseká na hovna. Jo. Tohle to se může stát, stává se to třeba jednou za 4 hry, co tady prostě udělám tohle z toho. Jak se prostě stane, tam je nějaká krysa, která se prostě obětuje pro tým a prostě skurví sobě hru, ale prostě bohužel i vám. Takže na to se dávajte pozor, není to úplně vše spasná pozice, protože tady já jsem se bál, že ten bat na mě najede a bál jsem se i toho typa, ale naštěstí nikam nejeli, takže pohoda. Tady jsem chtěl toho typa, jenže jsem dostal od toho bata a tady jsem si říkal, to je moc dobrý. A naštěstí tým pomohl opravdu, Charfutur, bohužel zase taky nedopadlo to úplně dobře. Charfutur prostě na ferovku najel tady na bata. No a já jsem teda mu dal ránu, někdo ho dopl, jo, Charfutur ho dopl a hned ho potom dopli. Takže bohužel, naštěstí teda ten bat, který tam by mohl dělat obrovský problém, tak je pryč, nicméně myslím, že Artiny by se o ně postaral, ale strašně dlouho by to trvalo. Tady bohužel jsem ho trefil do kopulky, bohužel ho to neprobilo, takže nevadí. A tamhle dole je škodovka. To, proč to, co bylo nahoře, tak je tuhý, tudíž v této části by zatím nikdo být neměl. Myslím, že ani nikdo nebude. V této části nikdo nebude. Takže jenom na ferovku tady prostě píkuju, jestli nespotím nějaký cross tady, nebo jestli naspotím tohle. Tady, jak jsem teďkon vyjel, tak to bylo docela dost riskantně, jak jsem se dal pěkně sendle, tak jsem spotl typa, ještě jsem se spotnul té 49. Já jenom čekám, až ji tam někdo dopne, nicméně ono tak se k tomu nikdo moc neměl. Takže jsem bohužel to musel udělat já. Nicméně nevadí, tím jsem se spotl. Ještě důležitá věc, ještě jednou to stopnu. Tady jste arty safe. Jo, proto mě tady neberou artiny. Pozor, když píknete třeba už tady nahoře a jsou ready artiny a svítíte, tak vám naperou, ale tady neudělají s vámi absolutně ani hovno. A v tom je ta pozice tak strašně OP. Tady ta zas tak OP není, protože tam máte takový úplně dementní výjezd, strašně prudký, špatně tam sklopíte a tak dále. Sem se dostanete velice těžko, tady vás dost naspotí, tady se nemají kde moc to schovat, že jo. Tady přejdu ten kousek, tady prostě až odsadně spotnu, tady je horizont. Myslím si, že ta strana opět, co zase máme, byla ta lepší. Jako vohodně si myslím. A hlavně ještě pro heaviny je to dobrý, že můžou dropovat potom tady. A tady je pak ten les, ve kterém si se krásně schovají, ale ono potom uvidíte, jak to s nima dopadne. Takže už naposledy jsem to teda stopnul. Nicméně takhle jsem jenom chtěl říct ještě proč a jak. No a jak jsem říkal, důležitý je
počkat, až zhebne light, což v podstatě se stalo. Ale bylo by mi to prd platný, že bych teď začal spotit, protože ten tým je tady a ty heaviny jsou tady. Tudíž nemá nejmenší smysl tady prostě někde pušovat dopředu a svítit to pro koho? Pro Artiny, aby dali 200-300 poškození a já jsem chcípl? Ne. Takže já to tady trošku zrychlím, protože tady se to moc dít nebude. Tady naspotím ty heaviny, tady se sem tam spotne škodovka, která dostane. Ona pak zajede a spotne se znovu. Dostane dvě rány a pak začne odjíždět. Tady teda proč to začíná drandit, no a za chvilku teda se tady objeví ta škodovka. Ta teda odjíždí pryč, ta škodovka, já tady koukám na to je stovku furt. Ta škodovka teprve bude odjíždět, já ji teda potom našívám jednu ránu a tím to zatím pro nás hasne. A teďko, samozřejmě, vystřelil jsem, zajel jsem, jasný pohoda. A teď to začíná právě že být hodně zajímavý. Opravdu, čekal jsem tu docela dost dlouho, ale právě teď se děje to, co jo. No, takhle normální rychlost. Tak tady píšu to, že já to spotnu, já to naspotím tady. Tanky jsou připraven tady. Naše tanky se přesouvají tadyhle na tyhle ty pozice, aby to mohli brát. A to je přesně to, na co já jsem čekal. Jo, v klidu. A prostě jedu. Rozjíždím se, protože Suvas jede pěkně semhle, tady odsaď uvidí krásně, popřívají se přejedou, Heaviny tady odsaď taky krásně vidí, pusto dropnou dolů a jedeme. Takže, já teda začínám tady pěkně pušovat. Teďkon přesně zase. Vydržet co nejvíc HPček, prostě to je základ mít HPčka. Bohužel jsem nespotl to, protože to nevadí. Spotl jsem tygra a začínám najíždět do toho lesa. Co je super, tak v tom lese, i než já se dostanu k ním takhle blízko, oni třeba doteď mě nespotli. A teď si prostě vem to, jak to se na prostě zatřepe. Když prostě tady to nasvítím a až třeba teďkom prostě někdy jsem se prostě spotl, když jsem fakt přijel na close. Co byl obrovský problém a myslel jsem, že je po mně, tak byla ta škodovka. Naštěstí mě nedopla, tady ještě tygr mě minul. Takže opravdu tady štěstí bylo. Nicméně aktuálně 4400 poškození, teda assist, spotting. Takže tak, nicméně teďkon jsem naštěstí odsaď se dostal pryč. No a teďkon čekám na to, až tady prostě ten tým můj vyklepe ty moje spoty. Mám 5000 spotting, 2300 poškození necelý. No a krásně to tady prostě svítím. Všechny spoty jdou mě, nevím proč to LTčko jsem tady taky nenajelo, protože by taky mohlo mít nějaký částečný spoty, měl v celku free v cestu se sem dostat, ale tady je prostě vidět, jak ty kolový vozidla dokážou prostě rozklepat to všechno. Neříkám, že jsem s tím nějaký hodně dobrý hráč, s těma Ebrama mám sice unikum staty, ale myslím si, že by to určitě s tím šlo zahrát mnohem líp. Šestku má Marklou, sedmičku jsem se vysedal při 56 bitvách, tady tento CSko, to je hodně špatný hráč. Na sedmičce jsem měl 75%, nějakých 56 bitev, vysedal se na to a u té osmičky mám nějakých kolem 60, 90 na Marcích, ale vykašlal jsem se na to, protože teď jsou Vánoce, tak chci samozřejmě se věnovat tomu expení. Tady si myslel, že jsem dead, ale naštěstí ne, protože to opravdu byl nějaký hodně špatný hráč, třeba měl lagy, tak bohužel, i to se stává. A tak, zatím tady na tomhle tom tanku. Za nějakých 16-17 her mám nějakých 2450 assist damage a nějakých 15 až 2000, teď fakt netuším, tak mám nějaký poškození, což není zas tak špatný, ale je to prostě nějakých 17 bitev nebo kolik, takže tak. Nicméně nějak takhle si myslím, že by se ty tanky kolový měly hrát. Samozřejmě tady prostě vidíte, jak to dokážu dělat neskutečnou paseku, když s tím opravdu zahrajete dobře. No. Nicméně, teď už to bylo konečně Mčko, takže vlastně moje první Mko za 17 bitev, docela dlouho bitev mi to trvalo, oproti tím ostatním tankům. Nicméně, bylo tam 12 tanků spotlých, asistů, neboli spotů, nebo ne, neboli, nebo spotů, přímo spotů, žádný tracking tam nebyl, spotů, tak je 8738, což je teda obrovský nárůst, oproti tomu, co ukazuju tady. 3019 poškození, to odpovídá, a 2 killy. Což v podstatě už stálo, už stačilo na to Mko. Je tam spojenec, myslím, že se to jmenuje, pak zase ta bublina a ty bodáky okolo takhle a hlídka. Bylo tam teda už konečně, jo, nicméně, ještě v té první bitvě jsem měl zmínit, 186 hrubýho, nějakých 150 čistýho bylo v té první bitvě u té Prochorovky. Tady mám 160 hrubýho, takže nějakých 130, myslím, že to bylo, nebo 140 čistýho, takže fakt jsem jako docela i na tom dost vydělal, jako fakt hodně jsem na tom vydělal a bylo tam 20 500 XPček, protože jsem měl zaplý boostery, měl jsem od těch 5 násobky, plus premium účet, plus potom ještě 4800, 28 jsem si mohl přidat, takže nějakých 5000, 25 tisíc, takže nějakých necelých 5000 na přidaný HP, přidaný XPčka. Takže asi takhle nějak to bylo. Co je zajímavé, všechny tyhle ty bitvy
úplně všechny tyhle, nebo ne úplně všechny, ale tyhle dvě prostě bitvy, tak byly hned hrány po sobě, takže myslím si, že docela jako hodně pěkný. Nicméně to z toho teda ode mě bude všechno, já doufám, že se vám video líbilo, je to sice trošku delší, ale myslím si, že se opět obě ty bitvy fakt jako povedly, takže tak. Nicméně toho se teda ode mě bude všechno, v obou bitvách jsme šli kolem 10 000 asistů, nebo asistů ne, kombinace, což je fakt pěkný. Celkem moje, jakoby, jak mě baví ta linie, mě to hodně baví, mega mě bavila ta šestka, ta Markla, sedmička mě za stolik nebavila, nepřišla mi tak dobrá, co mě hodně štvalo na ty šesté sedmice, že jste museli jezdit full gold, nebo jsem, já jezdil full gold, kvůli tomu, že to prostě byly APCRka. A ty APčka lítaly prostě hůř a já jsem si chtěl prostě zahrát. Takže šestka Markla za 76 her, za 56 bitev 75 na tý sedmičce, kolem 60 bitev tak na Linksovi mám nějakých 90%, měl jsem asi nějakých 91,5, 92, možná jsem tam měl, jsem se na to pak vydrbal, protože jak říkám, chci expit tohle. Tady nemám v plánu, že bych tam nějak markoval nebo něco takového, třeba jeden mark, možná dva padnou, uvidíme. Nicméně potřebuji ještě nějakých 150 tisíc kg do tanku, já jsem si dal za fragmenty slevy, takže myslím si, že dneska plus zítřek, zítra bych mohl mít toho 10 ebra. Ale pak bude zase problém s těma prémiákama, že nebudu prostě mít jak vydělávat, takže ještě je tu hodně práce. Nicméně to bude ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud tady můžete zanechat like, po případě odběr. Co se týče zvuku, omlouvám se za to, nevím, jestli jsem říkal na začátku, teď fakt nevím. Je to, já jsem nekon pryč, nemám prostě full vybavení, co mám prostě normálně doma, nemám tu prostě mikrofon, nemám tu druhý monitor a takhle, proto je to takový třeba divný, že teď se to prostě sekne, protože já dávám alt tab, aby jsem se dostal pryč a kouknul se, jak to vypadá, proto se to třeba takhle sekne. Takže tak, nicméně asi tak k tím ebrům. Na tu desítku se hodně těším, potom teda v plánu rozjet tu 277, ne rozjet, pokračovat v té 277, asi 30 000 do ISK mi zbývá, to dá do topu, potom IS3 a tak dále. Je to dobrá linie, takže uvidíme, takže asi tak. Nicméně, teďkon budou docela dost videa, budou vycházet videa, nevím jako kdy vydám přesně toto video, mám v plánu, že bych to vydal v pondělí, tohleto video. A potom vlastně mám ještě asi dalších 5 předtočených, takže to by šlo potom. Takže asi to. Nic ale, to bude ode mě opravdu všechno, díky, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, případně odběr, jak už jsem říkal, mějte se krásně a zatím čus.